Já vás vítám všade a chtěl bych vám říct nějaké své poznatky o Mike Pan a o pojištění na pokuty. Mike Pan natočil odhalení o tom, jak je hrdina, jak celou dobu natáčel reklamu na pojištění na pokuty CZ, tak bych se tomu chtěl podívat trošku na zoubek. První video, co jsem od něho viděl, bylo, jak mu 9 měšťáků sundávalo botu a on jim tam říkal, jak se může nahrávat, protože nejsou v knihovně ani v metru a všichni mu tam psali, jaký je právník. Tak jsem mu tam napsal, že by se ho měl spíše zeptat, jestli provádí ukončí zákrok, protože v takovém případě je veřejný činitel a není obyčejná osoba. Tak jsem si všiml, že o tom, že ta knihovna je blbost, mu tam psalo víc lidí, ale chtěl jsem vám to dát do tohohle videa, ale už to tam není, už je to všechno smazaný. Ale rozesmálo mě, jak od té doby se začal policajtu ve videích ptát, jestli provádí ukončí zákrok. K dalšímu videu jsem mu napsal svůj názor k pojištění proti pokutám a motoristické vzájemné pojišťovně, na což mi odpověděl, že krom 10 až 20% případů si vše řeší sám. Sám. S názorem, že policajta si může natáčet, protože není v knihovně. Pak dokonce ten vocas natočil video, jak policajt jede v autě a telefonuje za jízdy. Ale právník Mike zapomněl tak nějak říct, že policie má ze zákona výjimku, stejně tak jako na pásy a podobně. No a k samotnému pojištění na pokuty. Pojištění na pokuty, řešení pokut, obhajoba řidičů, právo na rychlost, nechci pokutu, všechny tady tyhle srance je jeden a ten samý produkt, motoristická vzájemná pojišťovna. V jednom videu od Mike Pan jste mohli vidět i Petra Kocourka. Kdo to je, si můžete zjistit. Proč teda furt mění názvy? Protože vždycky nasbírají tolik negativních recenzí, že musí přijít nová firma, která je nemá. Chtěl jsem vám tady do tohoto videa dát recenze na facebookové stránce řešení pokut, ale celá stránka už je smazaná. A nová stránka obhajoba řidičů už tam ty recenze zpřístupněny nemá. Ono, když se chudákům dostane hodnocení podmínek 3 hvězdičky, tak s tím borci musí něco dělat. Teď řeknu tak nějak bezkratce, jak to funguje. Já jsem video o tom už točil, ale bylo docela dlouhý a nezáživný, tak se pokusím to říct nějak rychle. Vysvětlím to na svých dvou případech. Řešení pokud mi jich řešilo asi 5, ale jak jsem viděl, že to nefunguje, tak za 3 jsem si pokuty zaplatil, takže tam se věnovat nebudu. V říjnu 2014 jsem měl přestupek špatný umístění SPZ-ky na motorce, za což se uděluje zákaz řízení. Pošlete plnou moc na řešení pokut, oni se na město nedostaví, tam vás obvinijou. Potom řešení pokud se odvolá na kraj, to trvá řekněme 3/4 roku, než se to dostane sem. Na tom kraji vám zamítnou to odvolání, tím pádem vlastně zákaz řízení už nabude právní moci, takže vy nemůžete řídit. Potom řešení pokud pošle správní žalobu, to trvá asi měsíc, než jim to tam dojde. A správní žaloba má odkladný účinek, takže vy asi za měsíc a půl, můžete zase řídit, dokud se to celý neprojedná, ta správní žaloba. Potom za dalšího asi půl roku se ta správní žaloba zamítne a vy zase řídit nemůžete. Potom se podá kasační stížnost, která je taky zamítnutá a to je v době, kdy už ten řidičák nemáte. Upozorňuji, že tady tohle celý trvá asi 2 roky, než se to dostane sem. Já jsem jim teďka psal, jak to vypadá, protože oni vám nic sami neřeknou. Tak mi napsali, že kasační stížnost byla zamítnutá a že budou podávat žalobu na přezkum. Takže zase za další měsíc jsem jim napsal, jestli podali žalobu na přezkum. Oni podají žalobu na přezkum a zase za dalších 2-3 měsíce, než ta kasační stížnost je zamítnuta, tak vy jim zase můžete psát znovu a oni můžou podávat novou žalobu na přezkum. A takhle to bude asi furt dokola. No a teď k druhému přestupku. Ten byl takový zvláštní, protože si myslím, že tam se správní orgán dopustil chyby. Úplně stejně jako v předchozím případě proběhlo jednání na městě. Tam jsem byl obviněný, potom se řešení pokud odvolalo na kraj, tam odvolání zamítli a potom mi přišla z pokuty 1500, exekuce na 10,5 tisíce. Řešení pokud se mnou nekomunikovalo, tak já jsem to pak zaplatil a oni mi řekli, že mi tu exekuci proplatí a dali mi podepsat papír, že když oni tu exekuci vysoudí a přijde mně, tak já jim ji pošlu. Že, protože když oni mi to teď proplatí, tak abych si to nenechal jakože dvakrát, abych jim to pak poslal, když oni mi to teď vyplatí. Samozřejmě žádný peníze mi nepřišly, takže já teďka nemám peníze a ještě kdyby oni to vysoudili a přišlo to zpátky mně, tak já to musím vzít a poslat to na řešení pokut. To je paráda, co? Toto mají vymyšlený. Potom to řešení pokut podalo správní žalobu, ta byla zamítnuta, potom podali zase kasační stížnost a kasační stížnost byla uznána. Takže se to vrátilo ke krajskému soudu a ten o to musel znovu rozhodnout. Osobně si myslím, že to, že byla kasační stížnost uznána, je tím, že na tu exekuci mi nepřišlo žádné upozornění na nedoplatek. Přišla mi rovnou exekuce, což si myslím, že je nezákonný a že by to tak nemělo být. Takže se to vrátilo
na krajský soud, který o tom nějak rozhodl, jestli to nějak poupravil nebo něco, tak je možný, že jim prostě ty prachy vrátili, těch 10 tisíc, a oni mi o tom nic neřekli. Oni mi prostě řekli, že na kraji to bylo zase zamítnuto a oni podávají zase novou správní žalobu. Takže takhle to půjde asi furt dokola a mám si co užívat. Pak bych chtěl taky ještě říct, jak někdo říká Majkovo pojištění na pokuty a tak dál. Pojištění na pokuty a tady všechny tyhle blbosti mají obyčejný multilevel marketing, jako když prodáváte voňavky od Avonu. Celý ten multilevel marketing dělal můj bývalý kamarád, který vlastně nás tady všechny do toho zatáhl. A kdy dostáváte provize za to, že tam dovedete nějaký členy, takže žádný Majko pojištění na pokuty to není. Takže super služba, všem vřele doporučuji, ale nespalte se s Majkem.